děláš, vole? Co děláš, ty demente? Jako vážně? To budeš dělat celou cestu? Zřejmě ano. Co ty zmrde, vole? Vyšetřil jsem ho, to není cvok. Je to malý mentál, naprosto neschopný vymanit se z přítomnosti. Mluvte jasně, doktore. Dobrá, je to neuvěřitelný blbec. Musím se ho zbavit, bylo by mu lépe v útulku. Ten je pro blázny, ne pro blbce. Měli by se postavit útulky pro blbce, ale představte si, jak by ty budovy musely být velké.